Dobrý večer, vážení přátelé. Já vás vítám ze Studia Beta. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, člen Bezpečnostního výboru sněmovny, pan Radek Koten. Radku, vítej opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia a přeji ti krásný dobrý večer. Také přeju všem posluchačům Svobodného rádia krásný večer a kvalitní poslech. Doufejme, že dnes bude internet stabilní a nebudou žádné problémy. Taky doufám. Tak zeptám se tě hned na začátek to, co se teďka děje tady u nás v České republice. Ono toho je teda víc, ale věmu. Asi to, co se dotkne nás všech velmi, velmi, řekl bych, životně důležitě. A to je rušení těch pošt. Máš nějaké informace ze sněmovny? Jednalo se o tom? Bavili jste se o tom? Nebo proč to dělají? Něco k tomu blížšího víte? No, tak ono to má, ono to má několik, několik různých odpovědí. Za prvé, my jsme to měli otevřené na výboru pro bezpečnost, tady ten problém, a bylo nám řečeno, že tyto pošty jsou určeny k likvidaci. A že už žádná pošta partner nebo něco takového v těch nových městech není možné udělat. To za prvé. To jsme se dozvěděli teda na Výboru pro bezpečnost. Dále jsme se tam dozvěděli od odborová organi odborové organizace, která není jaksi asi s přátelé na s vedením České pošty, tak její zástupce na Výboru pro bezpečnost tedy osvětlil, proč například nákladní autodoprava, Stojí e, trojnásobek toho, co stála předtím, když Česká pošta logistiku nákladní autodopravy na 3,5 tuny provozovala sama, mm. protože tam jezdila zhruba někde mezi 18 a 19 korunami. Ono se to lišilo podle lokality. Tam, e, kde byly lokality e, třeba mimo středočeský kraj a podobně, tak jezdily laciněji a v těch velkých městech samozřejmě logicky i díky dopravě a tak dále, tak ta doprava jezdila dráž, ale bylo to furt někde mezi 15 a 20 korunami. Dále řekl, že nyní, pokud ta logistika je tedy pronajata od nějaké zpřátelené firmy, tak se jezdí kilometr, jeden kilometr, a tam teda musíme říct, že ta pošta najede možná několik desítek milionů kilometrů ročně, tak tam tedy je doprava oceněná tou soukromou firmou na 49 korun. Já nechci tu cenu nějakým způsobem rozebírat, protože přece jenom soukromá firma jezdí pro zisk. Nicméně v případě, že tu logistiku by si pošta zajišťovala vlastními silami, tak jak to bylo do posud, tak by tam ta miliarda a půl zřejmě nelítala jo to tam to tam tedy ten odborářský zástupce řekl taky také tam řekl ty jako nevhodné kampaně které vedla Česká pošta školení pro manažery a tak dále to skutečně nebylo hospodárné a přesto pošta sponzorovala jaksi nějakým dílem že potiskla duhově balíčky tak dokonce sponzorovala Prague Pride já si myslím že toto není úplně jaksi záležitost pro Českou poštu která je státní podnik aby tímto způsobem hospodařila Tedy z penězi české pošty. A dále se tam tedy provalilo a ona to česká pošta inzeruje na svých stránkách, takže to je naprosto, naprosto podloženo. Od loňského někdy dubna nebo května. V podstatě veškeré balíky, které byly posílány na Ukrajinu, tak byly posílány zdarma. Hmm. Já jsem nikde nezachytil to, že by česká vláda za tuto univerzální službu, která je tedy zdarma a je teda mimo území České republiky, takže by České poště zaplatila korunu. Takže třeba mě pan ministr opraví, ale, ale já jsem to nezachytil. A to si myslím, že je právě ten hospodářský výsledek v červených číslech 1,75 miliardy korun do mínusu. A sami, sami dva, my dva určitě víme, že pokud bys hospodařil buď jako nějaká malá privátní firma nebo jako domácnost, tak něco takového si samozřejmě nemůžeš dovolit, v případě, že na to nemáš našetřeno, nebo na to nemáš příjem. Nicméně, jak vidíš, tak vrcholní manažeři České pošty, kterých je tam neurekom, jak by řekli slováci bratři, tak tam samozřejmě s poměrně obrovskými platy. A na druhé straně jsou doručovatelé, kteří, nebo přepážkoví pracovníci, kteří tedy spíše živoří, protože 21,5 tisíce hrubého to není opravdu hitparáda. Když tedy si řekneme, že ta doručovatelka chodí chodí za každého počasí a tahá tedy obrovské množství těch poštovních zásilek, tak tam ten management České pošty a to vedení poslední, které tam bylo, tak opravdu tedy nedělalo dobrou práci a pracovalo spíše na tom, aby Českou poštu co nejvíce zadlužilo aby se zevnitř vytunelovala a pak, aby teda ta správná strana, která bude momentálně u vlády nebo pěti koalice, tak aby to měla jednoduché s tou její buď částečnou, anebo daleko větší privatizací, protože, co si budeme povídat, v těch velkých městech, za prvé, ty pošty musely být ziskové, protože při tom počtu klientů, kteří chodili na ty pobočky, tak musely být extra ziskové. Teďka to teda bez náhrady česká pošta opustí, ty budovy budou na prodej. No a já můžu jenom spekulovat, nicméně už i na mainstreamu, tedy na seznamu, sebo objevila informace, že k nám hodlá expandovat s válkou zkoušené Ukrajiny e, takzvaná nová pošta, e, která tedy si bude mít sídlo na Ukrajině a e, bude tedy hlavně, a to napsali na seznamu, bude tedy hlavně v těch velkých městech. Tak já se ptám, zda tedy... Minister Rakušan nedělá místo právě tady pro tu novou firmu. Nevím, jestli to je privátní firma ukrajinská nebo jakákoliv, to nevím, jestli to je státní ukrajinská firma, také nevím. Ale jako ve mně to budí skutečně podezření, že ty to rušení těch poboček České pošty v těch velkých městech, extra velkých městech, a to, že minister Rakušan nechce ty pošty převést po dohodě ze starosty na poštu partner, kde tedy ty náklady na tu poštu jsou zhruba pětinové, nebo šestinové, tak to ve mně budí skutečně podezření, že česká vláda je nějakým způsobem zainteresována na tom, aby, aby tedy při těch svých cestách se tam dohodla s někým jiným, kdo by tady poskytoval tyto univerzální služby. A v případě, že ta nová pošta, Jaksi s ukrajinským jako kapitálem, nebo jak bych to řekl, tak, tak že by nakonec získala například od našeho státu platby za takzvanou univerzální službu. To už by byl naprostý vrchol. A už v této, v této chvíli je to skutečně na rezignaci. Rezignaci, jaksi. Ministra vnitra, protože ten za to skutečně nese odpovědnost. A v případě, že nám nebyl schopen předložit analýzu s odůvodněním, že to jsou obchodní tajemství a já nevím, co všechno, a nebyl to schopen předložit ani sněmovně a přitom tedy hájí to rušení těch 300 poboček, ve mně to skutečně zanechává obrovskou pachuť. On to tam nyní jeden z řečníků parafrázoval, že ta analýza je něco jako paní Kolombová. Všichni o tom hovoří, ale nikdo ji neviděl. Mm -hmm. Já bych jenom doplnil o té nákladní dopravě, že tu nákladní dopravu zrušil předchozí ministr vnitra Jan Hamáček, i když tehdy ta pošta také protestovala s tím, že ta soukromá najatá firma bude dražší, ale pak se profláklo že on v podstatě to připravoval pro jednu s jím zpřátelnou firmu, ve které má nějakým způsobem působit. Takže on si pro sebe tuhle tu dopravu nad 3,5 tuny si té poště zrušil. No a pošta tedy to platí na místo 15 až 20 korun, jak si řekl, tak to platí já nevím, 49 49,50 korun. Takže to byl jeden podvod. A teďka, Radku, je to náhoda, že ta ukrajinská nová pošta, a bylo to psané na tom, opravdu na tom mainstreamu, projevila zájem expandovat do České republiky právě v době, kdy se u nás těch t, t ruší ty, pobočky. Je to jenom náhoda? A nebo to je všechno připravený podvod a kšert na pomoc Ukrajině v úvozovkách? No, já to nejsem schopen posoudit, protože neznám tu majetkovou strukturu. Já můžu jenom spekulovat a skutečně, pokud si někdo jak si dává jedna a jedna jakoby dohromady, že to jsou obvykle dvě, tak samozřejmě to tak vychází. Dá se říci, že momentálně Ukrajina má daleko víc, daleko víc problémů sama ze se sebou. Samozřejmě běží tam, běží tam konflikt, Probíhají tam odvody a všechno. A v této chvíli, já tomu úplně nerozumím, to je jako kdyby za jaksi protektorátu nebo nacistického Německa nebo za nějaké jiné války, ta napadená země nebo v Iráku, v Iránu, jo, nebo v Kuwaitu, když, když tam tedy byla válka nebo v Jugoslávii. Tak jak kdyby u nás prostě jugoslávská firma začala budovat nějakou infrastrukturu a začala u nás třeba poskytovat balíkové služby? Já si to teda úplně nedokážu představit. Takže na mě to působí opravdu velmi bizarním dojmem, a těch 300 poboček je to obrovské číslo. Př, není, není to 3000? No, je to 300 poboček, ale ty pobočky tam, kde se ruší, tak tam třeba. Místo toho, aby tedy jaksi 20 tisíc obsluhovali tři pošty, 20 tisíc obyvatel, tak tam na to zůstane jedna pobočka. Nebo, ano, nebo ano. třeba v moravskosleském kraji tam je to úplně nejhorší. Tam dokonce po zrušení těch poboček bude v některých místech až 50 tisíc obyvatel v některých těch městských částech 50 tisíc obyvatel na jednu jedinou poštu. No, je to Já si to tady úplně nedokážu představit. Ty fronty, to čekání a podobně. Zrovna tak to plánované rušení hotovostních služeb. Právě ta Česká pošta byla unikátní tím, že jednak tam byly tedy pobočky ČSOB, to byla jedna věc, ale druhá věc, ty hotovostní služby byly na každé poště a ta, ta síť byla opravdu obrovská. Právě tím byla ta Česká pošta unikátní. Jenže. Pokud přejdeme na ty bezhotovostní platby, tak jak by to chtěl ministr vnitra, Rakušan zastán, no tak samozřejmě důchodci budou, a on to teda tvrdí, že to je kvůli bezpečnosti. Jo. Nicméně ti lidé, kteří si je normálně vybrali a šli třeba 500 metrů nebo 800 metrů domů s tím důchodem, tak nyní budou muset jet třeba 10, 15 až 20 kilometrů někde k bankomatu, vybírat si to z toho bankomatu. A já si nedokážu představit, že třeba moje maminka v tom věku, který měla, by si chodila, jak si vybírat z bankomatu třeba v 80 nebo v 85 nebo v 90 letech. Já si to skutečně nedokážu představit. Tam vidím daleko větší nebezpečí, protože ti lidé si nepamatují třeba PIN, No a když ho budou mít napsaný někde u karty, no tak samozřejmě při ztrátě karty jim někdo vybere, vybere účet a bude vymalováno. Takže já jsem spíš vnímal, že právě ty hotovostní služby nebo i doručovatelky doručovaly až do domu. Pokud ta osoba byla imobilní, tak doručovali důchod. No v té současné situaci to bude asi velmi problematické, protože pokud pošta zruší tyto služby, tak já si nedokážu představit, že ti lidé si budou jezdit někde 10, 15, 20 kilometrů eh, pro tu hotovost. No já si to taky nebudu představit, tak jak si hovořil o tom, eh, o tom, že některé oblasti budou 50 tisíc lidí na jednu poštu, tak nemusíme chodit daleko, někam na moravsko kraji, tady ve Středočeském kraji, v mém rodném městě, ve Staré Boleslavy, je to dvojměstí Brandy nad Stará Boleslav, teď má 21 tisíc lidí, právě se se tam teďka přistěvalo hodně náplav, zabralo se obrovské obrovské prostranství, pole tam byly dřív a obrovsky to naruslo ty baráky na místo zemědělské půdy, tak tam byly dvě pošty. Už teď Stará Bolesa, teda s těma náplavama, teďka co tam stavěli, tak má asi 6500 tisíce lidí. A je, byla tam jedna pošta a tam, když člověk šel, tak tam průměru čekal půl hodiny. V době covidové jsme museli čekat, když se potřebovali jít na poštu, tak jsme museli čekat venku, nesměli jsme jít dovnitř. Tam se chodilo po jednom, nebo po dvou, když byly dvě okýnka. Tato pošta bude teď jak jsem se dozvěděl, v pondělí jsem tam byl, od 36. zrušena. A přitom tam byl zrovna přede mnou pán, který, když jsme se o tom bavili, tak on říkal, šel si tam něco vyřídit, že je z Brandeisa, ale že když jede ze Brandeisa do Staré Boleslavy a tam si počká tu chvíli, chvíli tak je to pořád lepší než Brandejse, která počta je tam naprosto přetížená. Na druhou stranu tam všude je zákaz zastavení. To znamená, že ti lidé, kteří by si tam z za staré Boleslavy, to je tři kilometry vzdálené, dojeli autem, tak nemají ani kde zastavit. A ještě se tam čeká i dvě, tři hodiny, jak je to narvané. A na 21 tisíc lidí bude jedna jediná pošta. Je to na hlavu. No, to je právě jedna z věcí, které jsme probírali na výboru pro bezpečnost, protože my tomu říkáme, nebo jsme tomu říkali teďka na plénu poslanecké sněmovny, protože dneska k tomu probíhá mimořádná zkůze od 15.10. A ještě, ještě zatím stále trvá. A dá se říct, že my jsme to nazvali tupými škrty. Protože místo, místo, aby se tedy ty pošty nějakým způsobem optimalizovaly, tak, aby na ty poštovní, poštovní služby v podstatě byl vždycky nějaký počet, počet obyvatel, tak tady se jde úplně jiným způsobem, tady se to, jak se říká, na 3,5 kilometru. A samozřejmě chápu, že nikdo nechce rušit pobočky na na obcích a tam už je to většinou stejně v režimu pošta partner, takže ty náklady tam jsou opravdu minimální a do tohoto režimu se převedlo už 800 pošt. V České republice já si myslím, že i to, pošt, i to číslo by mohlo být samozřejmě, samozřejmě větší, ale... Dá se říct, že dělat to podle klíče 3,5 km, například ve městě, kde ta hustota obyvatel je opravdu třeba stonásobně nebo tisícinásobně násobně větší než je na těch obcích, tak to je skutečně cesta do pekel. My jsme, my jsme proti rušení České pošty a po jejich poboček, protože. Všechno, všechno je skutečně na tom, jaký, jaký manažer, manažer a jaký, jaký generální ředitel české pošty tam bude a jakými lidmi se obklopí. Já vždycky se řídím tím pravidlem, že insider, který je uvnitř a vidí to jako běžný zaměstnanec nebo jako odborový pracovník, tak má skutečně obrovský přehled o tom, jak ta pošta funguje. A jak v některých prostě bodech funguje špatně na základě špatných manažerských rozhodnutí toho vedení. Jenže, jenže v případě, že tam jsou opravdu lidé jenom kvůli tomu na těch manažerských pozicích, aby brali peníze a rozdávali nějaké, nějaké reklamní plochy a takové věci a dělali si prák, prájt a, a tak dále, tak těm je to opravdu jedno. Ti, ti v podstatě udělají to, že propustí doručovatele a propustí přepáškové pracovníky, tak, aby snížili náklady, to je opravdu taky další tupý škrt. Potom se prodlouží samozřejmě i ty doby a ten začarovaný kruh toho nefungování té české pošty je daleko větší a násobí se. Kdežto kdyby ta pošta fungovala opravdu dobře, já si pamatuju ze začátku podnikání, kdy jsem tedy začal podnikat s internetem a začal jsem podnikat s výpočetní technikou, protože do té doby jsem dělal anténní techniku a kabelové, kabelové rozvody, a to bylo, to bylo v podstatě u zákazníka práce. A v případě, že jsem tedy měl provozovnu a chtěl jsem objednávat nějaké zboží, tak tehdy pošta přišla ze službou: Dnes podáte, zítra dodáme. A ono to opravdu fungovalo. Ty balíky, které jsem si objednal třeba ve středu v 16 hodin, tak přišly ve čtvrtek, ráno v 9 hodin mi je přivezlo auto České pošty. Tak to byla opravdu služba par excellence. Fungovalo to, si myslím, ještě v roce 2010, 2012, 2013. A pak to začalo postupně s tím, jak se měnilo to vedení české pošty, tak to začalo upadat a samozřejmě ty firmy začaly využívat třeba PPL, DHL a podobně. I když cenově to bylo skutečně pořád výhodné přes tu českou poštu a navíc v případě, že tě nezastihli pracovníci pošty, tak si to mohl vyzvednout na pobočce České pošty, což samozřejmě ty ostatní přepravci tady tu výhodu neměli. A v tom si právě myslím, že, že je ta příčina toho neúspěchu, protože ty manažeři nedokázali vyhodnotit to, co jim říkají ty běžní pracovníci, a dělali si to po svém. Mně to radku připadá, že oni nejsou tupí, že to věděli všechno tohleto ale že se tady připravuje pomaloučku, polehoučku dvě věci. Za prvé příchod ukrajinské, ukrajinské nové pošty, to je jedna věc. A druhá věc, mám takový dojem, že se tady začíná připravovat touto vládou a ministrem Rakušanem, ministrem Nitra, že se tady začíná připravovat privatizace neboli prodej zapakatel celé pošty nějakému, nějakému, soukromému subjektu. Nepřipadá ti to, že to k tomu takhle vedou? No tak samozřejmě to je klasický moc 90. let a jako co tady ještě máme tady, Tak máme tady Budvar Budějovický, pak tady máme jako stát skupinu ČES ze 70%. Pak tady máme tedy Českou poštu, tu vlastní stát ze 100% zatím. A pak tady máme ještě České dráhy. A když si to tak, když si to tak řekneme, tak jako ještě, ještě tady to, tady nějaký porcování medvěda může být, ale pak už tady skutečně nebude nic. A jak jsme slyšeli, tu touhu, tu touhu pěti koalice privatizovat Budějovický budvar, jak řekla předsedkyně sněmovny Měkanova Adamová, a některých dalších věcí, protože přece stát nemá vařit pivo, i když je to ziskové, jdou z toho peníze jaksi do státního rozpočtu a, a ten pivovar vyhrál jaksi soudní spor s Busch. No tak místo toho tato firma zahraniční nakoupila pivovar Samson, tam už teda několikátou sezónu vaří pivo se ztrátou, ale podle mě jenom číhají na příležitost a to se vyloženě nabízí, já netvrdím, že to tak je, ale pokud tady někdo provozuje trvalé se ztrátou pivovar, který je tedy v přímé blízkosti Budějovického budvaru a vaří tam teda čím dál tím nižší výstavy a prodělává, jak se výstavy toho piva, že jo, a prodělává na tom každý rok pravidelně, tak asi čeká na nějakou vhodnou příležitost. A nechci to, nechci to říkat, že to je pravda, je to jenom můj skutečně odhad nebo spekulace jakási, ale takhle to tady může dopadnout skutečně i s těma popočkama České pošty. A mě by jenom zajímala ta vlastnická struktura, nejsem schopen to zatím zjistit, třeba se mně to podaří. Kdo tedy je vlastníkem té nové pošty ukrajinské? Jo? Protože ve mně to budí skutečně podezření už jenom z toho důvodu, že firma z Ukrajiny, která je zmítána v podstatě, se dá říct, válkou a konfliktem ozbrojeným, tak najednou má prostě v několika evropských městech a hlavně v těch největších, ať je to Německo, Polsko nebo Česká republika, odevřít svoje pobočky. Mně hmm. to prostě nedává smysl. Já si skutečně nemohu pomoct, ale vzhledem k tomu, že teďka jsem je tlačený i to ukrajinský obilí, který je problematický, co se týká z hlediska Pesticidů a dalších věcí, geneticky modifikovaný organismy a tak dále, a tak dále. Tak my se k tomu zase nevyjadřujeme, nebo my se k tomu vyjadřujeme jako opozice, ale ministr, který je za to odpovědný minister zemědělství, no tak se k tomu zase nevyjadřuje. A takhle to je tady zaší. Ty jsi navodil další téma, to je ohromně nebezpečné téma taky protože zatímco se u České pošty jedná o naše, řekl bych, komfort životní, já, já bych neřekl komfort, on to je v podstatě klasicky normální život, tak u toho ukrajinského obilí tam se jedná o útok na, na, na zdraví. Protože já jsem se třeba dočetl, že na Slovensku se mu dělali kontroly z ukrajinského obilí a Museli se několik, já nevím, desítek tun vůbec nesplňovaly naše normy, protože Ukrajinci vůbec žádné normy nemají, takže se to muselo pálit. Ale druhá věc, radku. Jak se na to dívají zemědělci, já nevím, jestli si o tom mluvil, když se prý nakoupilo, a to teďka se ptám, protože já to nevím přesně, takové množství ukrajinské, uh, ukrajinského obilí, že se nebude vykupovat, Perfektně pěstované a sklízené obilí české. Takže my potom budeme mít v, v pečivu a, a v mouce a všude, budeme možná mít GMO, obilí, budeme tam mít pesticidy, budeme tam mít, já nevím, plísně se tam objevily a já nevím, co ještě. Jak se tomu můžeme bránit, když ta vláda dělá všechno pro to, aby zničila tento, tento národ. No, tak ve mně, to, ve mně, to, budí samozřejmě hned několik otázek. Například v Maďarsku to vhodné použití toho obilí je spalování ve fluidních nebo v pecích s fluidním spalováním, to znamená při teplotách nad 900 stupňů. To už samo o sobě hovoří o tom, jaká v tom obilí může být populáda, protože za prvé tam jsou používány na Ukrajině zakázané, už několik let Evropskou unii zakázané pesticidy. Hmm. To je první, první záležitost a jsou tam tedy v obrovské množství. Já jsem se dočet, že 100 tisíc tun těch pesticidů se používá na Ukrajině. Jen tak pro porovnání, u nás se používá Nějaké, já nevím, tisíc až dva tisíce tun v České republice. Takže to je skutečně zlomek toho, co se používá. A já bych řekl, že naši zemědělci mají skutečně i z toho důvodu, že samozřejmě ty postřiky stojí poměrně dost peněz, tak u nás zemědělci si to opravdu nemohou dovolit díky té. Velmi špatné dotační politice v České republice oproti zbytku Evropské unie, kde to je dotováno dvakrát, třikrát víc, tak u nás skutečně zemědělci nemají na to, aby používali nějaké horentní množství pesticidů, takže tam dají skutečně velmi, velmi málo a to ještě daleko, daleko dlouho před sklizní, když to na té Ukrajině to není pěstováno podle těchto pravidel a tam tedy díky té úrodnosti jsou poměrně. Daleko větší výnosy než například v České republice. Tam se hovoří o tom, že ty výnosy z hektaru jsou až trojnásobné oproti České republice nebo Střední Evropě. Takže tam si musíme říct, že ti ukrajinští zemědělci na té černozemi to vypěstují daleko, daleko lépe, za daleko nižší prostředky, ale hlavně úplně mimo jakoukoliv kontrolu. Hmm, hmm. Tímto se vlastně Evropská unie naprosto odkopala, protože. Jejich pravidla, které platili pro všechny unijní zemědělce, tady najednou platit nemusí. Ta pšenice a veškeré ty ostatní komodity, které jsou, tak se sem tlačí pod tlakem. A dokonce Evropská unie dává nějaké výhrušky prostě Slovensku, Maďarsku, Polsku. Jak je možné, že na volném evropském trhu jako blokuje prodej tady toho obilí závadného? no, mě to nedává vůbec smysl, protože hmm. není vůbec Ukrajina v Evropské Unii a já vůbec nevidím důvod, proč by pro toto obilí měl, měl platit nějaký volný pohyb zboží, protože to je mimo Unii, za prvé. Za druhé, v případě, že skutečně to obilí je takto kontaminováno, jsou v tom geneticky modifikované organismy, to znamená, že to obilí má nějakou genetickou, genetickou v podstatě odchylku od normálního obilí, a to třeba, že si vytváří samo o sobě na sobě herbicidní, herbicidní v podstatě odpuzovače toho hmyzu a tak dále, které je dokonce, může i hubit ten hmyz, škod, ten škodlivý, tak určitě to nebude dobré prostě pro člověka nebo, nebo pro ten potravinový řetězec jako krmné obilí, protože by se to zase zavleklo do toho potravinového řetězce. Já jsem chtěl včera zařadit bod na plénum schůze Poslanecké sněmovny, bod s názvem Bezpečnost potravin v České republice. Samozřejmě, pěti koalice to neschválila. A právě panu ministrovi zemědělství Nekulovi jsem tam oznámil, že on si pohybuje na hraně jaksi paragrafu obecného ohrožení, protože pokud on tvrdí, že e, dovoz závadného obilí z Ukrajiny jako nemá co zastavovat a že tady bude proudit to závadné obilí dál, tak já vůbec nechápu, jako jak je možný, že už si pro něj nepřešli detektivové z NCOZ. Hmm. Já snad budu muset podat trestní, trestní oznámení na podezření z obecného ohrožení, e, protože tady, tady v té republice asi vůbec nic nefunguje. Prostě orgány činné v trestním řízení vůbec nevyhodnocují, co se všechno může stát? No je to právě vůbec nepochopitelné, že my, kteří jsme tady měli dříve, před listopadem, jedny z nejpřísnějších a nejlepších norem na potraviny vůbec na celém světě. Tak dneska. Podívejte se, jak jste vlastně dopadli. Teď, jak jsi se zmínil o těch, o těch to, ještě máme další problém a to jsou ty mouky z brouků. jo. Já si, jsem si četl, že Tomio Okamura dával návrh na plénu poslanecké sněmovny, aby byly, byla mouka, která obsahuje ty rozemleté brouky, smíchané s normální moukou, tak aby to bylo označeno velkými červenými písmeny. Aby to lidi mohli vědět. Jak to vůbec dopadlo, tento návrh? No, tak zatím, zatím ještě není, není nic, ještě jakoby u konce, protože co se týká poslanecké sněmovny, tak dá se říct, že ta doba od toho, od toho návrhu k tomu, aby něco bylo přijato, tak to skutečně trvá 8-9 měsíců. Ten... Ale každopádně tímto návrhem se stále zabýváme, budeme to, budeme to určitě podávat. A dá se říct, že to je asi jediná možnost, jakým způsobem upozornit toho spotřebitele, že může jíst něco, něco, závadného nebo něco špatného, protože ti výživoví poradci, kteří, kteří se tím zabývají. Já už jsem dokonce viděl Vladimíre, v televizi reklamu na psí krmivo, kde teda říkají, že tam jsou hmyzí proteiny a že hmm. je to výborné pro toho psa. Hmm. Takže ono se to bude tlačit skutečně asi všude, včetně psího žrádla. A já si úplně nemyslím, že tedy je to vhodné, že to je vhodné pro lidi a že lidi by to měli nějakým způsobem konzumovat, protože když si to vememe, tak já teda nevím, já jsem, já jsem asi nikdy úplně nebyl broukojedec samozřejmě s výjimkou moučných červů, které mohly být třeba v déle skladované mouce, ale to si myslím, že náš trávicí systém je na to, na to zvyklý, protože málo kdo tu mouku přesývá přesítko, tak jak to třeba dělala moje maminka, ale v té dnešní době opravdu mně to připadá, že se svět skutečně zbláznil a tady to je jedna z věcí, kterou bychom chtěli prosadit, protože jsou státy, kde to tak musí být označeno, ne třeba takovým velkým fontem, ale myslím si, že spotřebitel měl mít právo, aby věděl, v kterém výrobku to je a v kterém výrobku to není. Já jsem se o tom bavil s paní doktorkou Pekovou, což je tam mikrobioložka, že jo, Mimochodem, která první odhalila, odhalila původ covidu, že to je lidský zásah a tak dále, tehdy ji zatahali po soudech. Dneska už, to je, dneska už je to běžná, běžná informace, je to fakt tak ona tam říkala, že ti brouci, všichni brouci, mají v sobě hodně látky, která se jmenuje chytin. To jim dělá třeba ty krovky nebo ty, ty, ty bříška u toho, a to, aby, aby se to vůbec drželo pohromadě. A tento chytin naše tělo neumí, na rozdíl od ptáků, neumí vyloučit. Takže a je navíc v našem těle je karcinogení. Takže dlouhodobým po, požíváním tohoto chytinu z ve formě, já nevím, ať třeba pražených crčků nebo, nebo, v mouce, tak si člověk zadělává na, na rakovinotvorné nepříjemnosti. A to nikomu nevadí, Radku? No, já to vidím skutečně, skutečně velmi špatně a ta rozhodnutí, které poslední dobou se přijímají v Evropské unii, tak já mám pocit skutečně, že, že buď to je to záměr, nebo skutečně ti lidé, kteří, kteří tam rozhodují o takovýchto věcech, jakože je to bezpečné a podobně, tak ty nemají skutečně nic společného s normálním rozumem selským. Jo. Tam tam opravdu bych řekl, že buď to je to zadání zlikvidovat populaci v celé, v celé Evropské unii, anebo, nebo prostě já fakt nevím, na jakou zakázku oni to dělají, protože protože já jsem skutečně za posledních pět let nezachytil jediné normální rozhodnutí Evropské komise nebo z Evropské unie. Skutečně jsem to nezachytil. Mm -hmm. Tak oni taky samozřejmě tam nejsou proto, aby dělali nějaké dobré věci, že jo? Protože Evropská unie vznikla kvůli korupci, co se jim povídat, protože systém dotací není nic jiného, než korupce. No to je včetně, včetně emisních povolenek a všeho. Ano, všeho. Já to spíše ano. říkám, že to je mafiánské výpalné. Mm -hmm. že to je výpalné pro naše firmy, je to výpalné pro naše domácnosti, je to výpalné prostě pro všechny. A jestli, jestli to někdo vidí jako Green Deal, no tak dobře, Bouchne etna a rázem, rázem spotřeba na 200 let CO2 je pryč. Jo. Takže to, že tady, to, že tady jako někdo, někdo hovoří, že my to tady ovlivňujeme a my to tady ničíme, tak je to v podstatě jenom cyklus, který se cyklicky opakuje do ledová hmm. a globální oteplování. Ano, je to tady cyklické. na to, v jaké, v jaké fázi je v podstatě Slunce, v jakém je postavení vůči Zemi a ostatním planetám. Máme tady další, další problém této vlády a to je toto plánované zvyšování DPH, plánované zvyšování u komodit, které lidi musí platit v podstatě jako takové trvalé platby. Zdažilo by se nám bodné, zdažilo by se nám stočné, zdražilo by se nám bydlení, protože to všechno chtějí přesunout do vyšší daňové třídy na DPH. A dokonce DPH chtějí z 21% dát na 23%, přičemž 21% máme v Evropě už snad jenom my a litevci. No tak <totipravení> to je jedna z dalších věcí. Já nevím, jestli si posluchači Svobodného rádia pamatují ještě předvolební klipy premiéra Fialy nynějšího. No, můžete se spolehnout, že daně. Můžete se spolehnout, že daně z nemovitostí nezvedneme. Můžete se spolehnout, že budeme hájit demokracii a svobodu slova. No tak teď se můžeme spolehnout, že, že pan premiér je, jak bych to řekl slušně, slušně bych řekl, že to je lhář lhářů. Hmm. Přesně jak byl ten film uh, americký, uh, protože tam tam taky jako lhali úplně, jak když tiskne. Hmm. A uh, dá se říci, že to zvednutí všech těch daní, uh, kde oni před volbami, oni vlastně podvedli ty voliče svoje jo? a nejenom, nejenom je. A dá se říci, že uh, to zdraží úplně všechno. Teďka, co máš jako největší potřebu? No největší potřebu máš, abys někde bydlel, protože v opačném případě budeš pod mostem. A veškeré služby, které jsou spojené právě s tím bydlením, to znamená e, vodní, stoční, energie, to znamená elektřina, plyn, po případě dálkové vytápění, tedy teplo, teplá voda, tak úplně všechno přejde do té nejvyšší daně DPH. To, to je naprostý zvěrstvo. Oni chtějí prostě věci pro děti, léky a podobně, chtějí přesunovat do vyšší sazby DPH. Oni se opravdu zbláznili. To jim těch 15 nebo 20 miliard stojí skutečně za to, aby okradli úplně všichni, všechny lidi tady v té republice. Oni mají předpoklad výběru vyššího, když teda z těch třech daní udělají dvě ještě vyšší. Hmm protože desetiprocentní daň ta se úplně zruší. Ano, ano. A všechny věci, které teda jsou, tak budou buď do té 13 nebo 14%. No a jestli zůstane 21. otázka, možná bude 22 nebo 23. No tak to už opravdu, my teďka máme nejvyšší zdanění ze států EU v Evropě. A my ho ještě zvedneme. Jo? Nebo tato vláda ho zvedne, ne my jako SPD, ale, ale v podstatě náš stát, naše vláda ho zvedne. Aniž by teda s tím mohla vůbec opozice cokoliv udělat, protože oni mají tu 108 a hmm. oni, kdyby tam měli tři dny stát, tak oni si to spát, tak oni to, oni to chtějí prostě zase prohlasovat na sílu bez jakýkoliv parlamentní schody. No prostě to je neskutečné. A to není všechno Radku. Teď jsem se četl nedávno eh, pana ministra financí zaniuru, že už mají experti. Za úkol zpracovat novelu zákona o zvýšení ceny za odvoz popelnic. Protože tam je to zastropovaná ta cena zákonem. Takže ona se bude ta zastropovaná cena zvyšovat. A pan Stanura řekl, že se to bude zvyšovat poměrně o dost vysokou částku. Takže my už teďka máme drahé popelnice a zase. Zkrátka, já mně to připadá, že oni si vzali ABC na pomoc, co budou zdražovat a berou to je od, od, A do Z. No a že pan Stanura přišel a říkal, ne, my to zvěmeme jenom podle jednoho písmena, podle F. Když se Fiala ptal, proč, on říká, no všecko. No. Jo, protože to je ne, to neskutečný. Další věc, Radku, už se projednávalo ve sněmovně ten návrh vlády s těmi zpřísněnými tepelnými štítky na těch budovách, že staré budovy 150, 80, 100 let budou muset být zatepleny, aby splňovaly energetickou náročnost. A pokud ti lidé, a to je jejich většina, na to mít nebudou, tak ty domy se nesmějí ani pronajmout, ale ani prodat. Toto uvažují udělat. No teď je to likvidace soukromého vlastnictví obyvatelů České republiky. No tak samozřejmě oni, oni by zřejmě časem nabídli nějaký odkup a tak dále a ty lidé by mohli jít buď pod most, nebo jim platit drahé nájemné. Oni by to do toho třeba vrazili a podobně. A nebo u uzákonně prostě eutanázii. Radku, jakým a nebo způsobem, u zákoněj eutanází, to by vyřešilo mnohé. To určitě, ale to my nechceme samozřejmě. No, já, taky a já si ne. myslím, že to je jenom další forma toho, jakým způsobem v podstatě zdanit, že někdo má, někdo má dům a třeba ho má postavený 10 let, kdy platili úplně jiné jiné požadavky na energetickou náročnost budovy, protože ty štítky energetické pravidelně Evropská unie mění v pravidelných intervalech, takže Ona v podstatě každých pět nebo sedm let se rozhodne, ať je to tedy emisní norma pro vozidla nebo ať je to, to tepelný štítek u nemovitostí, tak se v podstatě dne, ze dne na den jako rozhodne a. A třeba ledničky, které byly dříve A3, tak nyní jsou C nebo D. Jo? A přesně takhle to je u těch domů. A v případě, že ti majitelé těch nemovitostí nebudou skákat tak, jak Evropská unie bude pískat, tak se skutečně může stát, že bude zařazena do nějaké další CO2 daně, protože ten dům skutečně podle nich bude emitovat víc emisí na otop. Takzvaného CO2, a tedy podle energetického štítku, podle mého, oni budou zase dávat nějaké, nějaké speciální daně pro obyvatele těchto domů, tak, aby jim to zpříjemnili. Jinak se uvažuje o tom, že Evropská unie vybere zhruba 560 miliard tady na těchto daních a bude to třeba právě daní, která se tedy nebude platit českému státu, ale bude to takzvaná emisní daň, která se bude platit teda přímo do Evropské unie. A počítá se třeba s tím, že ten, kdo bude mít vozidlo na spalovací motor a nebude mít to jejich vysněné elektroauto, to znamená, když bude mít auto, který má dojezd třeba tisíc kilometrů na plnou nádrž, ale nebude mít ten jejich skvělý automobil, který má s bídou 100 kilometrů, no tak prostě ten litr paliva jim zdaní jako obrovskou částkou, tedy třeba 3 koruny nebo 4 koruny z litru paliva. Ať to bude benzín nebo nafta, což, což bude, dejme tomu, téměř 10 až 15 a vlastně z ceny toho paliva. To jsou tedy jako úplně nepěkné vyhlídky, já jenom nechápu, že ještě někdo z obyvatel v České kotlině dokáže, dokáže v této době, kdy tedy má platit nějaké nesmysly a nějaké výpalné gangstrum z Evropské unie, tak já jenom nechápu, že se stále najdou lidé, kteří to budou v podstatě do roztrhání jejich těla a peněženek bránit, jak je to skvělé a jak je to výhodné. Já už tady skutečně spíš si myslím, že to je nějaký ten. Takový ten komplex, jak to mají ty unesení nebo, nebo ty terorizovaní od těch, kteří terorizují. Stockholmský syndrom. Ano, stokholmský syndrom, protože to už já si to jinak nedokážu představit. Když mě nikdo, někdo jakoby posílá denu denně, abych skočil z 12. patra, tak oni jsou skutečně ochotní z toho 12. patra skočit a narazit prostě plnou rychlostí těma ústama jako do země. Jo? Já si to jinak nedokážu představit, že někdo tohle dokáže hájit, skutečně. A co se týká té produkce CO2, no, tak cesta je jednoduchá na úrovni žáka šesté třídy přírodopis. Tehdy jsme se to učili, že v podstatě jakýkoliv strom, ať je to jehličná nebo ten teda menší výdíře, ale lisnatý strom, je schopen v podstatě přepracovat kysličník uhličitý, proti kterému se tady tak bojuje, hmm. tak je schopen přepracovat na kyslík a ten uhlík uloží do té dřevní hmoty pomocí fotosyntézy. Je to tedy naprosto jednoduché pravidlo, kterým kdyby se řídila celá Evropská unie a pokud by každý člověk vysázel ročně jenom 10 stromů. Máme za chvíli po problému, žádné CO2 nebude existovat, ale, ale a budeme tady mít jenom kyslík a, a v podstatě dřevní hmotu dá se říci, že o toto zájem není. To je jenom v podstatě zástupně vytvořený problém, protože CO2 tady bylo miliony let před náma a bude tady i miliony let po nás. Takže, takže já si osobně myslím, že to je jenom v podstatě uměle vytvořený problém tak, aby nás mohla Evropská unie terorizovat. Když se podíváme na rozlohu Evropské unie vůči zbytku světa, který to skutečně dodržovat nebude, protože tam takový magoři nejsou, no tak hold, jako my tady budeme prostě jezdit asi na kolech a už možná ani ne na elektrokolech, možná už jenom na obyčejných. S mobilitou dejme tomu do těch 10-15 km podle toho, jak kdo má fyzičku, tak aby mohl dojíždět do práce. Tak a navíc ještě oni naprosto pomíjejí fakt, že uhlík je základní stavební jednotkou všeho živého. Ano. Jo, to je, kdyby tady nebyl uhlík a oxid uhlíku není nic jiného, nebo my, jak jsme se mi učili kysličník uhličitý, tak by tady nerostlo ani to modifikované ukrajinské obilí. V podstatě veškerá živá forma života. Která Přesně je, tak. Na planetě. Tak máme tady další téma. Pan já nevím, jestli to byl pan ministr zdravotnický válek nebo ministrině války Černochová, ono to je té krásný, jak ta čeština je chytrá, vidíš? Pan ministr zdravotnictví Válek a paní ministrině Války. Ano. Tak kdo to vymyslel, že se udělá cvičení lékařů na odvodních zdravotních komisí? Řvali tady o tom, když se zvedla vlna odporu, protože oni do toho zainteresovali praktické lékaře, tak nebo zapojili, že to bylo vždycky tady, že se to tady vždycky tohleto dělalo, tréninkově, tady, ty, ty, co se týče lékařů, ty odvody. No ale pak se ozval veřejně předseda lékařské komise pan Kubek, veliký prosazovátor vakcinace a a co největších sankcí proti nevakcinacím, to znamená sluníčkář, jak vyšitej, který ale se najednou pochlapil a řekl, že to je lež, že od té doby, co se zrušila vojenská základní prezenční služba, tak žádné takovéto tréninkové odvody lékařské se neprovozovaly. Radku, Máme tady druhou stranu. Paní ministrině Války Černochová prohlásila, že se budou dělat seznamy prověřených osob na eventuální mobilizaci. To je další mozaika. Teďka jsme, zase jsme se dozvěděli, že se tady budou dělat nějaké cvičení a já nevím, co ještě. Mně to připadá, že se nás tady připravují na mobilizaci. Z jednotlivý opravdu na odvody a mobilizaci. Nepřipadá ti to taky takhle, když si dáš ty jednotlivý body dohromady? Protože pan, pan ještě, ještě krátko, pan náčen generálního štábu Řehka už v lednu prohlásil, že se Češi musí připravit na velkou válku. Minulý týden jsem viděl v mi to někdo poslal z nějaké tiskovky generálního štábu, kde tam nějaký ten důstojník, jméno si nepamatuju. Tvrdil, že v případě otevřeného konfliktu NATO s Ruskou federací musí Česká republika počítat s tím, že armáda by nestačila současná a že by musela přijít mobilizace, to znamená odvody, rychlé výzvyky a mobilizace, že bychom se tam museli do toho zapojit. Další střípek do mozaiky jak Česká republika, tak Slovensko tam posílá už na Ukrajinu, to znamená do válčící země, tam posílá naše vojáky. Jsou to pří, uh, vojenští policisté údajně na ochranu, uh, ochranu humanitárních pomocí. Vysvětli mi, je, já tomu nechápu, že tam pošleme humanitární pomoc, těžce zkoušenému obyvatelstvu Ukrajiny je mých líto a jelo by to po ukrajinském území, tak tam přece nemusí to hlídat naši vojáci. A kdyby to jelo na území obsazené nepřítelem, tedy Ruskou federací, tak tam by těch 150 vojáků bylo platný jak mrtvý muzimník. Není to všechno tohleto taková příprava na odvody a mobilizaci? Já z toho mám strach. Máš pravdu, Vladimíre, já z to mám taky strach. Dá se říct, že v určitých aspektech, kdyby to, jak podchytil nějaký dobrý právník, tak možná už by to mohlo splňovat jaksi přípravu útočné války. Dá se říci, že Ukrajina není v NATO, v podstatě, jak si to, že by se tam vysílala jakási mírová mise nebo jakási asistenční mise, s tím si pravděpodobně pohrávají jednak Česká republika, možná Polsko, možná další státy, ale já to vidím jako zatažení České republiky skutečně na území mimo účastníka na to, tedy mimo, mimo člena na to posílat naše vojáky to se mi skutečně nelíbí, co se týká těch, jaksi toho trénování, té mobilizace no já si, já si pamatuju, když jsem byl já u vodvodů, tak tam byli vojenští lékaři, kteří tedy zdravotní stav kontrolovali, nebyli tam obyčejní praktici a tak dále. To možná bylo potom v těch 90. letech, samozřejmě, když se změnil ten režim a armáda třeba už neměla tolik lékařů nebo šli do civilu. Ale každopádně já se nedivím ani, ani lékařům, že tuto šaškárnu nechtějí cvičit, protože mají svých pacientů dost, jsou přetíženi a ještě do toho by měli dělat nějakou šaškárnu. Já nevím, já opravdu, opravdu si myslím, že i to dělání těch seznamů, těch možných, jak, jak to pan Řehka říkal, těch, té výběrové mobilizace. No, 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 tak Podle, podle mých, podle mých jaksi předpokladů, by byly mobilizováni lidé, kteří vlastní zbrojní průkazy. Hmm. Samozřejmě i podle nějakého věkového klíče a podobně, protože pokud někdo má jaksi zbrojní průkaz za účelem toho, že je myslivec a je mu 65 nebo 70 let, tak to by asi nebyli ti lidé, kteří by byli mobilizováni, ale na druhou stranu ti lidé, kteří mají zbrojní průkaz, ať už tedy promyslivost, anebo nebo pro sportovní střelbu nebo pro osobní ochranu, tak to jsou všechno lidé, kteří nejsou trestáni, jsou skutečně proškoleni v zacházení se zbraní, umí střílet a tak dále. A vzhledem k tomu, že u nás neprobíhal výcvik branců, i když braná povinnost nebyla zrušena, ani jakýkoliv základní, tak se dá říct, že Kdyby takovýmto lidem v podstatě dali, dali zbraň a udělali jim nějaké jednodenní školení, tak by to samozřejmě mohlo být pro ně vyloženě likvidační, protože by se postříleli mezi sebou. Já nechci nikoho jaksi zrazovat nebo, nebo v podstatě nějak dehonestovat, ale dá se říci, že armáda by si skutečně vybrala ty lidi, kteří mají nějaké reálné předpoklady s tou zbraní zacházet a po případě mají nějaké specializace, tedy mají řidičský průkaz v skupiny C a ta armáda třeba ví, že pracují jako profesionální řidič. Proto si myslím, že armáda chtěla přístup do všech možných databází, jak zaměstnaneckých, firmních, tak právě i tedy do databází Policie České republiky, která má evidenci zbraní. Hmm. To znamená, ví i, kdo má zbrojní průkaz a ví, kdo má e, další tyto předpoklady. Takže tam si myslím, že by směřovala, směřovala ta výběrová mobilizace, po případě by směřovala na bývalé přes, příslušníky bezpečnostních sborů, e, kteří, kteří samozřejmě e, také uměli zacházet ze zbraní. A v případě, že jde někdo do výsluhy třeba v 50, 53 50 letech, tak to by byla přesně ta cílovka, kterou by si, e, kterou by si potom armáda výběrově povolávala. A... Nepřipadá ti to, že se připravují na, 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 na to, že to spustějí? No, to, určitě se připravují, ale nevím nic konkrétního, ale co vím konkrétního, že od 12. do 23. června 2003 tady bude pod vedením Ludwaffe největší vojenský cvičení nasazení letecký v historii NATO. Jo? Jmenuje hmm. se to Air Defender ano. a bude teda jako o dosud jako nejvyšší cvičení leteckých operací v té historii NATO, kterou ještě my známe. Jo? a Bundeswehr to tedy propaguje na svých stránkách a, a má to tedy celkem trénovat 10 tisíc účastníků z 18 zemí. A mají mít tedy k tomu k dispozici až 210 letadel. Jo? Takže, takže bude to samozřejmě v České republice, na Slovensku a všechny ty okolní státy, které jsou, který jsou okolo nás. Jo? Samozřejmě hmm. Německo, to je jasný, Belgie, Francie, Itálie, Lotyšsko, Litva, Lucembursko, Polsko, Rumunsko. Jo? Dokonce i Turci, Maďaři, Spojený státy a samozřejmě Velká Británie. To všechno všechno tady jaksi bude. A u nás se tedy proto má používat základna v Čáslavi, v Pardubickém kraji. No, já už jsem viděl ale od našich posluchačů z Karlových Vareů, že přistávají ty Herkulesy už na Karlovarském letišti. Já jsem viděl fotky. A navíc radku jsem se dočetl, že bude díky tomu Air Defender tomu cvičení leteckému bude omezen veškerý letový provoz nad Evropou. No, tak to bude pecka, protože to zrovna lidi lítají na dovolený. No právě. Takže, takže jsem zvědavý, kdo bude refundovat těm lidem, který odletí někde za sluníčkem. Takhle, jakoby, A nedostanou zem, se, no, nedostanou se tak jak tam zůstanou, jak tam zůstanou třeba o týden nebo o deset dní, no. protože se nedostanou sem, nebo jestli pojedu vlakem, já nevím. Jinak, co se týká těch letadel Herkules, tam byly dvě letadla v Karlových varech a mělo to být společný česko-americký cvičení výsadkářů, jo, tedy mm -hmm. v oblasti vojenského výcvikového prostoru, eh, někde na hradišti, jo, je to... Je to je to samozřejmě letiště Karlovy Vary jim poskytlo nějakou potřebnou součinnost pro to, aby tam ty Herkulesy mohly přistát, ale je to jenom jeden z dalších střípků, že už se tady jak si nacvičuje určitý operace a, a, já si myslím, že vojáci na to tady budou za chvíli u nás jak doma, protože ty Biankošeky bez souhlasu poslanecký sněmovny, ano, ano. paní ministrině rozdává poměrně ráda často a Nabízí, nabízí třeba Mošnov a tak dále, nabízí, nabízí jiným státům pro to, aby se tam nějakým způsobem usídlili. Takže já v pátek budu mít nějaké příspěvky, co se týká financování armády, co se týká, co se týká hlavně těch neprůhledných zakázek na Ministerstvu obrany. Tak mám nějaké otázky, které bych chtěl zodpovědět. A zejména mě tam zaráží jedna věc, že že se mají kupovat vozidla pro 600 jedničků pro právě paragány, se mají kupovat vozidla mimo jiný a má se to realizovat přes bývalou firmu, nebo takhle, býval, dříve vlastnil právě politický náměstek Jany Černochové z ministerstva obrany, takže... Pro mě to je více dotazů než odpovědí a budu jednak interpelovat a jednak se o tom chci bavit v pátek na té schůzi, kde budou právě ty body z ministerstva obrany, které se budou probírat, takže tam bych se na to velice rád zeptal. No, můžu ti říct, že se už v podstatě objevily i hlasy, ale to si necháme až po přestávce, jenom to, jenom, jenom to tady zaglosuju, už mezi vládními ministry tak už se ozvali hlasy a uniklo to panu ministru, ministru Síkelovi, eh, protože to omylem poslal všem eh, členům vlády přes WhatsApp a měl to posílat jenom jednomu, myslím, že Blaškovi, o tom, že už je neúnosné, co se tady děje a že by měli vzít to, eh, ten osud do vlastních rukou. Takže možná, že to byl takový první závan, neschod této vlády, která by se mohla natolik rozhádat. Já tomu teda moc nevěřím, a protože, ale říkám, nikdy neříkej, nikdy uvidíme, tak to bude dál. Tak, Radku, vážení přátelé, my si dáme teď s Radkem, s Radkem Kotenem přestávku a vy můžete psát SMSky z dotazy na pana Radka Kotena na telefon 731 720 756 No a ve čtvrt na devět samozřejmě eh, budete moci i volat přímo do vysílání. Radku, prosím, nevypínej se a ve čtvrt na devět se budeme zase uh, slyšet, ano? OK, domluveno. Tak máme po přestávce a já volám Radka Kotena. Slyšíme se, Radku? Ano, slyšíme se velmi dobře. Takže já se podívám, kolik máme otázek. Nějaké tady jsou, takže já na ně hned jdu. jdu první. Eh, vážený pane Kapale a posluchači, je mi moc líto, že na nedělní maškarádě strany pro, PRO vystoupil Jaroslav Foldina, který tam vystupoval proti cenzuře. Ale nevadí mu, že stojí na pódiu Atlantickost globalistických sil, které jsou pro NATO a EU. A navíc Reichl a jeho strana učí udávat své demonstranty. V neděli někdo vykřikl, sundejte ten hadr a takzvaní demonstranti ho udali policii. Žijeme ještě v České republice anebo v Čecho-Ukrajině. Je mi líto který se z stanovám SPD, zdraví Martin Marek. Tak mě teda, abych se ti přiznal, tak zarazilo, že strana pro několikrát už z ústy jak svého předsedy pana Rajchla, tak i svých místopředsedů, prohlásila, že oni nejsou pro vystoupení z Evropské unie a z NATO. No, to je právě jedna z naprosto jednoznačných věcí, která nás právě od hnutí pro silně odlišuje, protože vzhledem k tomu, co na nás celou dobu chystá Evropská unie a co vlastně vydává pořád za ty direktivy, směrnice a podobně, tak to setrvání je v podstatě likvidací České republiky, tak jak ji známe. A jestli si někdo myslí, že prostě Evropská unie je nějaký mesiářský projekt, který má Českou republiku zachránit, tak je to přesně opačně. Co se týká, co se týká vystoupení Jardy Foldiny, tak Jarda Foldina v podstatě vystoupil na demonstraci proti drahotě, v podstatě na ty demonstrace chodí lidé napříč, napříč v podstatě politickými stranami, a jsou tam samozřejmě i členové SPD. Myslím si, že by bylo špatné se domnívat, že Jarda Foldina, který tam vystoupil tedy i k našim voličům, k naší členské základně, kde ti lidé tam tedy byli na tom Václaváku, stejně jako spousta dalších lidí úplně z jiných politických subjektů, tak myslím si, že to je signál, že SPD se nelíbí tady ta vláda. A my bychom byli rádi, kdyby nějakým způsobem ta vláda už skončila. My se sam, samozřejmě snažíme všemi možnými dostupnými legálními prostředky v poslanecké sněmovně vyvolat nedůvěru ve vládu a tak dále a tak dále a včetně i nedůvěry třeba pro některé ministry. Ale bohužel ta 108. nás samozřejmě limituje zrovna tak, jak nás limituje počet poslanců SPD. Já si myslím, že ty minulé volby, které byly, tak celkem jednoznačně ukázaly, že lidé si nevyhodnotili, že SPD je v podstatě jediný subjekt, který je schopen v té sněmovně uspět. A my jsme v ní uspěli, ale bohužel jsme měli e, daleko méně procent, protože se ty hlasy rozdrobily mezi trikolorů, mezi volný blok, mezi přísahu a mezi další subjekty. V případě, že ti lidé by uvažovali rozumně, tak dnes mohlo mít SPD 38-40 hlasů v Poslanecké sněmovně a tato situace, tento event, který nyní tady máme jako, jako vládu legitimní, která má 108 v poslanecké sněmovně, tak to mohlo být přesně opačně. SPD mohla mít dostatečný počet hlasů na to. Aby, aby s druhou nejsilnější opoziční stranou poskládala vládu a k těmto událostem, které se nyní její vůbec nemuselo dojít. Ale to si skutečně musí zdůvodnit ti voliči, kteří volili tak, jak volili. Mysleli si, že mají možnost vybírat z deseti vlasteneckých subjektů, kde tedy minimálně u dvou nebo u tří si velmi špatně vyhodnotili, kdo za těmi subjekty stojí No a dopadlo to, jak to dopadlo. Takže tříštění sil a tak dále a tak dále. Takže nám bylo vyčítáno i před těmi volbami v roce 2021, že tříštíme, že, že jsme se nespojili, že vlastně jsme roztříštili tu jaksi vlasteneckou scénu. Ale bylo to přesně naopak. My jsme jednali se všemi stranami, nicméně hnutí přísaha to mělo zakázáno se s námi kdekoliv spojovat na kandidátky. Co se týká trikolory, tak ta tehdy neměla zájem, protože průzkumy jí dávaly 7%, tak proč by se s náma spojovali, že jo? No a dopadlo to, jak to dopadlo. No a spojovat se s volným blokem, to asi posluchači vyhodnotí, že to by bylo skutečně jakoby krok špatným směrem, protože... Tehdejší lídr jaksi volného bloku Měl tu možnost být v SpD, vystoupil se SpD, tak já si nedokážu představit, že bychom se měli spojovat s někým, kdo s námi nechtěl spolupracovat a vystoupil. A co se týká těch zásahů, které byly na různých demonstracích i na té minulé, tak samozřejmě my jsme to odvodevřeli na výboru pro bezpečnost. Tento zásah policejní prezident se přímo na výboru pro bezpečnost přiznal, že některé záběry ani neviděl, takže takže že si to musí jako ještě doposlechnout a dopodívat se, jak to tam probíhalo. Nicméně veškeré ty argumenty, které jsme předložili, celá opozice jsme předkládali dokumenty k tomu, k tomu zásahu, včetně toho videodůkazu, včetně toho, že teda tři těžkooděnci tam v podstatě to, co měli udělat, bylo že měli stotožnit toho člověka a měli mu poskytnout první pomoc. Ani k jedné z těchto dvou základních věcí, které tedy po tom zásahu, který na něj provedli, oni neudělali. No a tím vlastně už zase naplňují skutkovou podstatu něčeho dalšího. Je to tedy součástí šetření, my na výboru pro bezpečnost se tím budeme za, jak si zabývat i nadále, protože policejní prezident nám s byl písemné vyjádření, bylo to tedy minulý čtvrtek, to znamená zítra to bude přesně sedm dní. Jsem zvědav, jakým způsobem se to tedy podaří došetřit, protože, protože v podstatě to neodpovídá tomu, jaksi inzerovanému názoru pana ministra Rakušana, který říkal, že všechno je zalité sluncem, všechno byly v pořádku a policisté se jenom bránili. Právě ten zásah, tak jak jsme ho tam promítli, tak si myslím, že i poměrně značně překvapil policejního prezidenta. A předpokládám, že policejní prezident ani neměl z, těch, z, těch, z toho obrovského kvanta záběrů, které měli k dispozici... Tak jeho podřízení mu pravděpodobně přesně tyto informace nepředložili, tyto videoinformace. informace. E, takže se přiznal, že na výboru pro bezpečnost tento záběr viděl poprvé, hmm. nebo respektive jeho druhou část, tam jak je ten poškozený na balkoně a jak tam do něj buší v podstatě hmm. zásahová jednotka počtu členů. Takže je to v řešení, zatím je to ve stádiu, ve stádiu vyšetřování, ale my skutečně tady to. Na tom budeme trvat, aby se to vyšetřilo, kdo k tomu dal příkaz k, to, k takovému zásahu, proč na něj vystartovali. A hlavně nám bylo divné, a to jsme se také nedozvěděli, proč tu osobu nikdo nekontaktoval, protože naopak ta osoba kontaktovala nějakou privátní televizi, která, která natočila tedy s ním rozhovor, takže dokonce jako ta tožnost musela být i ten policistům potom jasná. V případě, že by teda sledovali ty sociální sítě, tak jak to sleduje Facebook, tak by to museli vědět, protože to bylo volně dostupné ve veřejném prostoru. A je mi skutečně záhadou, proč tedy ani, ani po co tedy se tento účastník demonstrace sám ozval a vysvětlil tam tedy, co se mu stalo, tak je mně divné, že ho policie nekontaktovala. Jasně, uvidíme, jak to dopadne, to vyšetřování, tak určitě nám dáš vědět. Určitě a my budeme skutečně trvat na tom, aby se to vyšetřilo do posledního, do posledního detailu. Takže, ano, ano. Takže a jsme tedy zajedno celá opozice, která je na výboru pro bezpečnost. Jo? Takže, takže myslím si, že pan policejní prezident na tom našem požadavku skutečně že odpoví na ty otázky, které jsme položili. Tak tady máme. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, na alternativním rádiu bylo docela dost vážně řešeno, že na místo těch pošto se ruší se, se sem, valí pošta ukrajinská. Ví o tom pan Koten něco? Děkuji, Silvě, z ústí. Paní Silvě, hovořili jsme o tom docela podrobně, takže já myslím, že to nemá smysl opakovat, bude to na záznamu. Pan Koten o tom hovořil velice podrobně. Takže jdu na další. Dobrý den, před chvílí jsem sledoval na YouTube kanál Proti Proudu. šéf odboru České pošty přiznal, že Českou poštu stálo bezplatné zrušování zásilek na Ukrajinu 6 milionů. Pěkný den, Pepa Sostravy. E, ano, mě by Radku zajímalo, já nevím, kdo vydal ten příkaz, nebo jak se k tomu vůbec dostala ta pošta. Reaguju na Pepu Sostravy, že posílala do 30 kilo, do 30 kilo, balíky na Ukrajinu zdarma. Kdo to inicioval? Ví se to? No tak předpokládám, že to iniciovala vláda České republiky jako jakési humanitární gesto, nicméně měli bychom si k tomu říct i to B. Právě tím, že to je státní podnik, tak České poště by měl Český stát refundovat takzvanou univerzální službu. V případě, že se na tom svým usnesením, jak si Toto podávání balíků, jaksi na Ukrajinu, tak v případě, že to iniciovala vláda buď přes ministra vnitra, nebo jako usnesení vlády, tak jako B měla zaplatit ty peníze České pošty. Já jsem se to bohužel od pana ministra nedozvěděl, i když jsem na výboru pro bezpečnost se tady na ty věci ptal, protože pan minister pak zase už měl nějaké jednání, musel odjet a už se tady na ty, už se tady na ty dotazy e, nedostalo, aby je zodpověděl. Ale hmm. já jsem ty otázky legitimně položil i na výboru pro bezpečnost minulý čtvrtek, ale bohužel na některé otázky nebylo selektivně odpovězeno. Nevím z jakého důvodu. Buď to, to pan minister nevěděl, nebo pak, když už odešel, tak už na to neměl kdo jak reagovat. A nebo nechtěl. A nebo nechtěl. To je, to je možná za B. Hmm. Ale každopádně, každopádně není to úplně zanedbatelná částka. Já bych předpokládal, že v případě, že si vláda tuto službu objednala, eh, takže zároveň by měla eh, tyto prostředky České poště zase poukázat na účet. Já vím, že to, eh, to jsou stejně peníze nás, daňových poplatníků, protože vláda jiné peníze nemá. No, nemá, samozřejmě, samozřejmě, že nemá, ale já to chápu na tom začátku jako humanitární gesto. Ale na stránkách České pošty je v podstatě pouze to datum toho začátku, ale nedočetl jsem se na stránkách České pošty datum ukončení těch balíků. Takže já vím jenom ten začátek a. Já ještě když jsme u té České pošty, my jsme dneska probírali, a součástí tam byly některé věci, také v tom zákoně, v tom azilovém zákoně. My jsme dnes probírali dokonce azilový zákon a samozřejmě, že nám ty naše pozměňováky s prodloužením, nebo jaksi se zvýšením časů, nebo ne časů, ale trestů za převaděctví a za organizovanou migraci jako organizovaná skupina s mezinárodním přesahem tak si představ, Vladimíre, že nám naše pozměňovací návrhy, jak si poslanecká sněmovna pěti koalice neodsouhlasila. Přitom oni deklarovali, mm. že chtějí zvýšit tresty pro převaděče, tak aby to bylo ostrašující. Yeah. Nicméně zůstala tam stará sazba a ty naše sazby, které by vlastně sjednotily ty tresty v Evropské unii a hlavně by je sjednotili s Maďarskem a se Slovenskem, tak to se v podstatě neodsouhlasilo, a u nás mají ti převaděči pre, protože v podstatě maximum maximum je tam nějakých pět let místo dvanácti. A my jsme tam navrhovali tedy ještě propadení, propadnutí majetku, a to se, jim, to se jim taky nelíbilo poslancům pěti koalice. Tak já jsem k tomu měl celkem zajímavý vystoupení, je to u mě na Facebooku jestli teda jako převaděči to mají přepsat na manželky zrovna tak, jak to dělají poslanci, ten majetek veškerý, aby jim to teda nepropadlo, nebo jak to mají udělat, když jim teda takhle přejou. A zároveň tam byl ještě teda jeden pozměňovák, ten teda nakonec prošel, protože to byl pozměňovák, který se tam dostal do toho návrhu, sice později přes výbor pro bezpečnost, ale dostal. A to byl pozměňovák, aby byla eh, jaksi zahájena evidence ukrajinských vozidel na území České republiky, protože ti policisté nemají vůbec nástroj, jak dohledat majitele toho vozidla, hmm. jakým způsobem ho mohou vyřešit a tak dále a tak dále. Jo, a vzhledem k tomu, že tady rostou, rostou i ty problémy s parkováním a ze vším a hlavně, co se týká policejních svodek, tak eh, tady existuje poměrně eh, početná, eh, početná jaksi nebo poměrně dost velký počet týdně osob, které řídí ukrajinská vozidla pod vlivem, takzvaně. Mm. A, a oni u toho také způsobují nehody. Takže v případě, že bude ta evidence, tak se ví jasně, kdo je provozovatel toho vozidla, za prvé. A za druhé, Česká kancelář pojistitelů. Uh, už není ochotná tyto škody hradit, které způsobí tyto řidiči. Uh, takže bude to ještě zajímavé a jsem rád, že alespoň do toho asilového zákona se tedy povedla dostat ta evidence těch vozidel. Ale my jsme na to upozorňovali už v dubnu loňského roku, takže přesně rok poté se to teprve schválilo v zákoně. Ono tam tak je špatné to, že nikdo nekontroluje, ty auta jsou nepojištěné. U nás nesmí vozidlo věc bez povinného ručení, pokud některý řidič vjede automobilem bez povinného ručení, páchá trestný čin a je za to stíhán, když to ty Ukrajinci tady jezdějí bez jakéhokoliv ručení, tak by se to také mělo změnit, jsem se dočetl. Jo, protože a nehledě na to, že jezdí velice agresivně. Přesně na toto jsem upozorňoval loni v dubnu na výboru pro bezpečnost, přímo pana ministra osobně. A jak vidíš, tak funguje to velice rychle. A bude to platit tedy od roku 2024, tedy, tedy, tedy jakási vymahatelnost práva. Hmm. Tedy. Dá se říct, že téměř dva roky poté, co jsme hmm. na to upozornili, Já, tak, tak pan ministr jedná velmi pružně. Hmm. Tak, jdeme dál. Dobře, pane Kapele, a zdravím i hosta. Dle nařízení Evropské unie o přidávání hmyzu v procentech do potravy a tak dále je označeno na obalu produktu E120 a E904. Tyto produkty obsahují tyto šmakuláry. Přeji vám všem hlavně zdraví. S pozdravem Martin Československý. Takže já zopakuju, že to, aby si člověk sebou vzal ale lupu, protože to většinou bývá tak malý, že já to ani s brejlem a nepřečtu na tom obalu je E120 a E904. Pokud to vážení uvidíte, podle Martina Československého, tak je to právě potraviny s těmi brouky a kdo nejí brouky jako já třeba, tak by si to neměl kupovat. Tratku. No, ono dříve se přidávalo do různých limonád a tak dále, se přidávala košenila, to byly takový ty malinký červený broučci, dávalo to do červených limonád, způsobovalo to hyperaktivitu hm. a tak dále a tak dále. Jo. Já si pořád myslím, že pokud někdo chce červenou červenou limonádu, tak těch přírodních barviv, která nejsou škodlivá, ale naopak jsou zdravá, tak to je například červená řepa, takže pokud nějaký výrobce chce obarvit limonádu na červeno OK, ale, ale ať používá něco jiného, protože skutečně používat tyto věci, jak si v potravinovém řetězci, který, který, je určen, ať už pro lidi nebo, nebo pro psy, tak to je opravdu zvěrstvo a ta Evropská unie se úplně zbláznila. No, tady se říká, oni to nazývají, nazývají konspirativní teorie a nebo dezinformace, ale ono to je i na jiných zahraničních stránkách, tak je celkem jasný, že tady se nejedná o nic jiného, než o depopulaci Evropy, aby Evropa nebyla tak bohatý, suverénní kontinent, ale aby se dala lépe ovládat. Takže toto všechno podle mého názoru je jen a jen z tohoto důvodu děláno. No to máš asi Vladimíre pravdu a e já si osobně myslím, že to, co bylo včera konspirační teorií, tak se dnes ukazuje jako pravdivé. A zrovna tak to bylo třeba s tou, s tou novou poštou, protože napřed to proběhlo někde, někde, jaksi mimo mainstream, jenom tak zmínkovitě, a <laughs> jako včera o tom píše seznam, tak hmm. jako, když už o tom píše seznam, tak buď to je seznam také dezinformační médium, anebo na tom asi něco bude. Takže musíme se skutečně připravit, že ty události se budou zrychlovat a to, co včera bylo dezinformací, zítra už bude oficiální informací. A myslím si, že už jenom ten zákon o těch dezinformacích, jak to chtěl pan Rakušan předložit a jak tam měl toho se pro dezinformace a tak dále a tak dále, tak ono to možná narazilo i na odpor v pěti koalici. Hmm. Nevím tedy, která strana by to vyloženě blokovala, ale na druhou stranu to ministerstvo pravdy, tak jak bylo zahájeno ještě za jaksi ministra Chovance, tak ono se to postupně furt zvyšovalo a ten práh bolesti se jaksi otupoval a ti lidé. Já mám totiž pocit, že tady je spousta lidí, kteří se ještě neprobudili. Ty žijí v té své bublině, žijou v těch svých, v těch svých životech tak nějak zakomponovaní a snaží se nevidět to, co se děje okolo nich. Hmm. Aby měli klid, aby měli ten svůj klid a aby se v podstatě do ničeho nezapojovali a aby náhodou si jich ten stát nevšim a nezačali persekuovat, tak jak to bylo v těch na začátku 70. let, jo? nebo na začátku 50. let. No, no, spíš, spíš, a, 50. let, no. A ono se, to, ono se to v podstatě cyklicky opakuje a já mám bohužel špatný pocit, já jsem sice nezažil ty 50. roky, ale zažil jsem 70. A dá se říct, že pak už se to otupí, obrousí, ten systém už začne, začne v podstatě kolabovat sám o sobě, protože už není schopen udržet udržet v podstatě tu nadvládu a všechno, protože těch aktivit, které, které jsou jakoby už proti tomu systému, tak už je tolik, že už ten systém zahyne sám od sebe anebo zdegeneruje. A já skutečně jenom vidím ty historické souvislosti a teďka se tedy vrátím, já jsem to říkal i na poslanecké sněmovně, ono, ono se jim to nelíbilo z pěti koalice a i na výboru jsem to říkal. Já tady bohužel vidím takovou tu stopu těch třicátých let v nacistickém Německu, tehdy to tam začínalo. A <laughs> mě to jenom připomíná v podstatě ty události, které tam běhaly. Ta, ty nepohodlné názory se umlčovaly, zavíralo se a tak dále. A tam bylo několik těch levelů, že jo, a taky se ti lidé dostali k moci naprosto e, legitimně, a ten malíř pokojů si pak taky, jako on se cítil liberálem. Jo. Já, když tady vidím někoho z pěti koalice, jak říká, že se cítí liberálem, tak já už si jenom prostě představím toho malíře pokojů, jak to říká e, nějakému britskému novináři, jo, mm. který o tom napsal článek. Takže jako já to opravdu vnímám, jakože někdy se to může zopakovat a mám z toho opravdu velký, velký strach. Tak on už to říkal Platón, že se historie točí v kruhu. Jo? A taky o tom e, ty staří e, římané, ty laténové, latiníci, e, vymysleli řečení nihil novum subsole, nic nového pod sluncem. Takže máš pravdu, ono se to vrací tohle to všechno. Bohužel. Bohužel, bohužel. A v tom 80. roce, 9., 89. si nikdo z nás eh, ani ve snu nedokázal představit, že se toho dožijem. A dožili. No, skutečně by mě to nenapadlo, Vladimíre, a e, já jsem byl tehdy nadšen, že se, že se ten systém změnil a že jsme mohli svobodně podnikat a tak dále a tak dále. Ale e, dá se říci, že vstupem do Evropské unie a do struktur na to se tady začaly let, z které věci poměrně významně měnit. A nyní můžeme říct s tím časovým odstupem, že výrazně k horšímu, protože tehdy nás tady nikdo nebuzeroval, že tady, že tady jako nechceme jíst jedovatý věci a tak dále a tak dále. A dneska se sem dováží v podstatě jedovatý věci a my to tady máme konzumovat a máme držet hubu a krok, protože Uršula von Leyen se dohodla jako někde na Ukrajině, že prostě to budou brát a, a že tady sníží tedy ceny těch surovin pro výrobu pečiva, byť jedno s mobilím, já tomu opravdu nerozumím, ale jestli to má tenhle ten účel, a samozřejmě spojí dobrý s užitečným, že otrávíme evropskou populaci a zároveň budou mít laciný to žrádlo, na no tak, tak takovýhle zlevňování jako opravdu ne za tuhle cenu. Tak a máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Pane Kapal, zdravím mají hosta. Uh, jsem se rád, že jsem se dovolal, tak jsem dostal právě telefon od, od, co jsem psal na četu. A chtěl jsem se jenom zeptat, Teď my jsme doma, strašný rachot, co se děje a preletávalo nad, já, já bydlím v Dubňany, mm. a uh, preletávalo asi pět vrtulníků mě to asi přišlo, že to jsou vrtulníci, vrtulníky nebo helikoptéry, nebo jak to nazveme. Jo, nejspíš asi vojenské a proletávali směr, směr Rakousko. Jo? Mm. Takže tak nevím, co to je. Jako, že je to nějaké to současného cvičení, co jste o tam vzpomínali. Každopádně toto jsem se chcel zeptat a jináč vám fandím a to, co se děje, to je hrozné, to je prostě tady to, to brucí, co se týče Evropská unie, my bychom měli rychlo vystoupit, já jsem Slovák, takže tam, co se děje, to, to, to taky jakože, hmm. tam, tam to je divočina, tam si, tam si posílají své volně, si tam odhlasovali o posílání na Ukrajinu cíjačky, když, když je vláda v demisi, jako, to, to je prostě, to je, to je, prostě, co se tady děje, to je jako, to, je, to člověk iba žasné, to snad není nejmožné, jako v dnešní době, takže jenom toto se chtěl zeptat, že či náhodou to nejsou účast z cvičení, nebo, nebo toto, nebo jako většinu preletí nějaký, nějaký, nějaký jeden letoun, nebo něco, ale teď fakt pět, pět, pět nejspíš ty vojenských asi vrtulníků, takže... Takže jenom... tak součástí cvičení to určitě není, protože to začíná 5. června, 5. až 12. června. A... Jo. Takže to ne, ale právě, nějaké... právě to je, teď nevím, no tak většinou to tady nelétá kolem nás tady dole. Já, my, jsme, my jsme pod Brne, vlastně holíč hodoním, co je přechod, pre, takže, takže, tady to většinou nelétá. Takže oni tom, možná takže... tam třeba trasujou, to jsou třeba... Jo, jo to asi, je, asi nic, no ale uvidíme, asi toho bude častěji. Tady. Bude to častěji, Eko... ano, ano, ano. Jo. Ano. Tak Já jo. jsem teda, já jsem teda Slovák, žijící na Moravě, takže já, ne, já nemám ani občanství české, takže mě ani povolat nemůžu. To je asi nejspíš teda, nebo slovenské občanství, jakože slovenskou adresu mám zrušenou a českou mám sice, mám, ale nejsem, nejsem vlastně český občan. Mm -hmm. <laughs> takže mám možná takovou výhodu. Tak, Dobrý, na... takže fandím teda, nebudu zdržovat a děkuji za přijetí telefonátu. Díky. Mějte se. Na tak, Radku, chceš komentovat před? Samozřejmě těch přeletů může být, může být spousta a nemyslím si úplně, že byli tady do Maďarska nebo, nebo takhle, ne, ne do Maďarska, a do Rakouska. Ale dá se říct, že vzhledem k tomu, že ten vzdušný prostor na základě nějakých mezinárodních smluv a smluv s NATO, tak samozřejmě může to být vrtulník to můžou cvičit pozemní síly, můžou cvičit nějaké speciální, speciální jednotky tady. Takže skutečně nevím, co to, ani co to bylo za vrtulníky. My zatím tady máme, bych řekl, ty starší vrtulníky, které byly relativně spolehlivé. Armáda chtěla nakoupit nebo chce nakoupit Blackhawky, nebo nebo nějaké ty varianty, které tam jsou. Ale to co, já jsem, to, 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 co já jsem viděl na Slovensku, tak to, co jsem dodávali nebo to, co dodávali na Slovensku američani, tak... V podstatě, jak bych to řekl, to bylo spíš na hraní by bez zbraní a, a jako ta letová hodina tam stojí majeland. Mm -hmm. takže, takže to v porovnání s tou technikou, kterou jsme tady měli k dispozici, tak tak to je třeba pětinásobná, šestinásobná cena za hodinu letu a to se tady pohybujeme teda hodně, hodně vysoko. To jsou to jsou jako téměř téměř desítky, desítky tisíc korun jako za tu letovou hodinu a, a já si nejsem úplně jist, jestli, jestli, jako zrovna to, co tady jako momentálně se plánuje, ty nákupy, tak jestli to je efektivní a jestli, jestli vůbec budeme mít na to, abychom ufinancovali potom servis a ten provoz. Protože, protože mnohdy, mnohdy to jsou skutečně, Násobky, násobky toho, na co byla armáda, armáda zvyklá. Hmm. Já chápu, že ta technika se musí obnovit, to samozřejmě chápu. Některá technika se může modernizovat, některá, některá se může, může jaksi obnovit, že se koupí teda něco jiného, ale právě v souvislosti s těma výběrovými řízeníma a s tím, jakým způsobem. Se to teďka dělá bez těch výběrových řízení, tak já nevím, já, já o tom mám opravdu pochybnosti. A v případě, že máme skutečně investovat peníze do obrany, jakože to bude potřeba, tak by to mělo být efektivní, ty nákupy by měly být jaksi transparentnější. A hlavně v případě, že nějaké vozidlo kupuje britská armáda, dá za něj v přepočtu 15 milionů korun, tak nevidím nejmenší důvod, proč armáda České republiky by za to samé vozidlo které tedy už je jaksi morálně zastaralé, měla dávat 88 milionů. To mě opravdu zůstává utajeno, ten smysl. A, a mm. jako jestli je tam nějak zlatí do toho boje, to já nevím, ale, ale skoro to tak vypadá podle těch částek. Takže, takže jako jestli, jestli pomaly šestinásobně předražený ty vozidla tady máme kupovat. mě to opravdu nebere hlava a jenom to ve mně vzbuzuje, vzbuzuje ty otázky a každému dobrýmu hospodářovi se musí odvírat kudle kapsa, teda v kapse kudla. Ono, Mradku, ne, co se divíš, Vzpomín si jenom na španělské letadla Kasa, když my jsme nakoupili jedno letadlo za takovou cenu, že Francie, nebo která jiný stát, nějaký západní kupo za stejnou cenu dvě letadla Kasa. Jo, takže to je úplně normální. Tak, já teď mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Milena Slíšková. Mimo území České republiky zdravím i vašeho hosta, hlavně zdravím ty pány, který se zaměstnáváme, který poslouchají taky. Mně se dostalo video z Pařížské ulice z Prahy, kde si paní prezidentová, pan prezident byli nakoupit to je přesně naproti tam, kde paní Babišová koupila pam, panu Babišovi tu drahou bundu a šel, chtěl tam jít kolem jeden pán, který mu bylo tak 8 a 7, nevím, 6 70 nebo tak nějak s pejskem, možná ani nepoznal, že je to pán prezident s paní prezidentovou. Policie se na něj vrhla vzali mu tašku, tomu prohlídli a pak ho tři policisté nebo čtyři odvekli, odvek, odvlekli hmm. asi na policii. A paní prezidentová křičela, no, dejte pozor na Pejska, nezlobte hmm. se na mě, ale to už. Já jsem tak emocionální, když jsem to video viděla, že vůbec nevím, co si o tom mysl... musím myslet, co to je, co se to vůbec děje. Já to Já neviděla, bych, děla, bych se vám přiznala. Těžký, no, ale neznáte se, to se uh, oni si jedou nakoupit hmm, normálně, hmm. jo, v pracovní době, asi teda, a uh, policisti kolem nich a pán starý jde okolo a oni ho seberou hmm, a vlečou hmm. za sebou toho malého pejska. No, Možná, to je... že to někdo viděl a že se někdo ozve. Dobře, dobře, je to hrozný teda. Jak se ta, ta no, no, chová, pro mě no. Je to No, pro mě je to úplně šílený, hmm. protože paní Babišová byla koupit tu bundu. Já nejsem kamarádka pana Babiše. Ale o tom nikdo nevěděl, a tady vidíme video, hmm. že se berou starého pána, vlečou za sebou ještě toho malého pejska, na nudák nemo chodit. To není normální. Není taky nežijíme uh, v normální že době. To, mo, no, No ale jako, nedovedu si představit, že by normální prezident nezasáhl, ale paní prezidentový byl důležitější ten pejsek, která člověka. to bylo jako na city, to bylo mm, jako mm, na city, protože viděla, že se to filmuje. Tak. Nezlobte se a mě to tak... Nějak se že jsem to musela říct, aby to. Dobře, uh, Dobře, Děkujeme postaci, moc. Děkujeme, že to postor, někomu, a je někomu to. Da, musíme jo, končit. Já končím, já končím. Děkuji, na nashledanou. No, tak Radku, co říkáš na tohle ten případ. Já to teda neviděl, to viděl. Jestli to někdo máte, tak mi to pošlete, prosím. No, ne, já jsem to samozřejmě taky neviděl, protože v těch věcí, které jsou na internetu, je strašná spousta. A já musím taky nějakým způsobem ještě fungovat jako poslanec, to znamená, musím diskutovat na plénu a tak dále. Nicméně, eh, netuším, jakým způsobem si to eh, vyhodnotila ochranná služba, to nebezpečí. E, já bych řekl, že ta ochranná služba, alespoň teda za Miloše Zemana, zasahovala vždycky, vždycky profesionálně a. A sami jsme viděli, co musel Miloš Zeman jako prezident tedy stášet, včetně toho, že tady tam bylo milion chvilek pro demokracii, házeli tam vajíčka, rozdávali, rozdávali, tam jaksi plagátky, plagátky a vlaječky z americké ambasády, aby tam jako křičeli fuj Zeman a tak dále a tak dále, takže takže oni jsou tady opravdu nějaké dva metry, které mi vadí skutečně. A já si myslím, že to je hlavně, hlavně na tom, jakým, jakým způsobem to vyhodnotí ta ochranná služba. Ta samozřejmě má odpovědnost za ústavní činitele a ti policisté, kteří jsou v těchto, v těchto složkách, tak samozřejmě vždycky by měli zasahovat jaksi ve prospěch chráněné osoby. Ale říkám, já jsem u toho skutečně nebyl, nemohu to posoudit, ani jsem neviděl to video. A je, je opravdu s podivem, že jak si tímto způsobem by si to vyhodnotili a takovýmto způsobem by tedy zasáhli. Hmm. To, to mě je skutečně divné, protože tam se musí udělat perimetr, do kterého, do kterého teda ty osoby nejsou vpouštěny a tak dále a tak dále. A ta chráněná osoba by měla být tedy uvnitř toho perimetru. Takže já neviděl jsem to, neviděl jsem to netuším, no, jaká ta situace tam vznikla, takže a jakým způsobem to ta ochranná služba vyhodnotila. Musel bych to vidět, abych se k tomu vyjádřil. Tak jdeme dál. Protože my musíme dneska končit přesně v 9, protože nás navazuje další živý pořad, takže nemůžeme přetahovat. Dobrý večer. Teďka jsem měl telefonovou SMS. -ku. Dobrý večer, Vladimír a pane poslanče. Díky za pořad. K importu pšenice dodávám, že se rovněž dováží i vejce, i kuřata, která jsou, jak jsem četla, tuším na seznamu, krmena stejnou kvalitní pšenicí. Kuřata prodává třeba Tesco, to jsem viděla, to pro informaci. Na pana poslance mám dotaz. Jak tato vláda vám jako opozici reaguje na vaše interpelace a s jakým efektem vzájmu nás? Když totiž vidím přenosy z poslanecké sněmovny a pokud ministři tam vůbec sedí, tak si nevychovaně a bez úcty hrají s mobilem. Že je vaše vystoupení vůbec nezajímají, tak takový vám dojem, píše paní Marie. No tak ty interpelace jsou naprosto klíčové pro to, abychom se zeptali vůbec na ty věci, které chceme vědět. Jo. To, je, to je důležitá záležitost. Je otázka, zda tam ten ministr je momentálně přítomen nebo není. Mnohdy se stává, že je na služební cestě nebo je někde prostě mimo republiku, zrovna tak jako premiér České republiky, pan Fiala, je nyní někde v Ázii, nebo někde, nevím přesně kam odjel zase na cestu a tedy musí odpovědět písemně. Ta jeho kancelář potom vytvoří nějakou písemnou odpověď, kterou nám pošle do 30 dnů, někdy i déle. Tam se potom omlouvají ti úředníci, že to tady nestihli zpracovat. A ty otázky jsou zodpovězeny tak jako vágně, bez nějakého, v podstatě se z toho jakoby snaží vykroutit, jo. Když tam pan premiér je, tak odpovídá tak jako neurčitě a v podstatě ty věci, které, které, jako pan premiér říká vždycky, tak je pouze jenom opakuje a recykluje bez toho, aniž by odpověděl konkrétně na tu otázku. Co se týká ostatních ministrů, tak někdy ty, někdy ty odpovědi jsou, pokud tam jsou přítomně, tak jsou třeba arrogantní nebo zesměšňující. Ale my se prostě musíme ptát a my chceme znát ty odpovědi, protože v případě, že někdo má odpovědnost za nějaký rezort, tak samozřejmě musí mít ty odpovědi pro nás nachystány. A vzhledem k tomu, že tam chodí celý ansámbl těch jejich asistentů, těch ministrů, tak oni vlastně, i když ty interpelace jsou vylosovány a ví, kdo bude interpelovat, tak oni nás ještě nahání po chodbách, aby jsme jim přesně řekli, na co se budeme ptát, aby jim mohli zpracovat ty odpovědi. Mně to připadá, samozřejmě chápu, že minister nemůže mít v hlavě úplně všechno, ale mně to připadá jako takový souboj, že interpelující poslanec se ptá, a potom ten interpelovaný minister má připravenou od úředníků kompletní odpověď a nemusí vlastně jakoby nic vědět, tak z mýho pohledu já se na to vždycky musím připravit. Musím si ty témata, třeba mě to posílají lidé do e-mailu a podobně, tímto tedy vyzývám i občany tady v České republice, pokud je něco trápí, ať mě to klidně pošlou na mail kotenr, zavináč, .cz. A ty témata jsou samozřejmě zajímaví. Já mnohdy to takhle dělám, že lidé se mě ptají, já to potom interpeluju. Jsou to většinou věci, které ty lidi nejvíc trápí. A ty odpovědi pak je možné se podívat buď na přímý přenos, anebo se v české televizi, to je na premiéra, anebo potom na záznam z poslanecké sněmovny, který běží vlastně na streamu jedna. Takže, takže to je taková rada pro občany, v případě, že se chtějí něco zeptat poslance, tak mohou to dělat i tímto způsobem. Tak a já tady vemu poslední dotaz, protože budeme muset, říkám, končit přesně na čas. Dobrý večer pánové, dotaz na pana Kotena jaký má názor na pana Nachera Ano. Myslím, že je to to lepší z Ano. Děkuje neočkovaných Cimír, Michal 62. Tak děkuji za dotaz. Jak znám pana Nachra, já ho znám samozřejmě jen tak obecně z poslanecké sněmovny a někdy spolu jdeme do debaty, do debaty na primu. Je to, je to, v podstatě komunální pražský politik, který bych řekl, že že jaksi má všeobecný přehled téměř o všem a, a umí velice dobře komunikovat, takže, takže z, tohoto, z tohoto pohledu je to skutečně, skutečně asi člověk na pravém místě a vzhledem k tomu, že ta komunální politika v Praze je poměrně důležitá i, i pro občany Prahy, protože tam, já teďka nevím, co tam dohodli za tu koalici, že teda pustili ODS pustili za primátora ten odbor dopravy zase pirátům. Jo. Hmm, ne. Ti lidé je volili v Praze proto, aby tam už nebyli piráti na té na dopravě. A ty hrozné věci, které se děly za pirátů v Praze, tak se tam budou dít pořád, i když tam primátorem pan Svoboda za ODS. Takže. Mě mnohdy ta komunální politika překvapí, co je možný nakonec dohodnout a jakým způsobem blokovat vytvoření, vytvoření vlastně vlády na magistrátu téměř, já nevím, čtyři nebo pět měsíců, jo. to pro mě byl bizar hmm. bizár roku a ten výsledek je pro mě nemálo bizarní a ani se nedivím třeba, Patrikovi Nachrovi, že z toho byl rozčarován a že to komentoval, jak na sociálních sítích, tak i v těch pořadech, protože to, co se tam skutečně dělo na tom magistrátu, to jsou neuvěřitelné věci. My jsme to měli z první ruky od zastupitele SPD, pana Ježíš Maria, teď mi vypadlo Čermáka, ne. Urbana, pana Urbana. Já tady byl dvakrát komentoval, to je zastupitel za. SPD na magistrátě, tak nám to pan Urban tady komentoval, co se tam všechno dělo. Takže... No, já si myslím, že, že lidé, kteří to poslouchali, takže, takže v některých chvílích snad ani nemohli uvěřit, co je v České republice a v Praze možné. Přesně tak. Tak, vážení přátelé, Radku, my budeme muset dneska dřív končit, protože nás následuje další živý pořad a ten by měl začínat přesně. Takže... Já ti děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si tady popovídali. Jinak ti přeju, ať se ti v té nelehký práci, protože s těmi lidmi, co tam sedíš, to je opravdu, no já nevím, jestli bych na to měl nervy. Takže ať máš silné nervy a zase někdy se budu těšit na slyšenou. Já moc děkuji za, za tu možnost a mít ten prostor tady vystoupit. Děkuji Vladimíre moc. A jinak, co se týká toho vystupování, tak mě samozřejmě e, ti lidé, kteří mi píší a e, nějakým způsobem. Chtějí třeba vědět informace, tak ono mě to motivuje pro to, abych tu práci mohl dělat a aby mě z toho skutečně necvaklo. Takže, hmm, takže děkuji tě, i těm voličům, kteří nás podporují a budu se těšit zase příště hmm. na shledanou na vlnách Svobodného rádia. Děkuji, Vladimíre. Děkuji i tobě a přijetí. Teď už jenom dobrou noc. Tak a vážení přátelé, tak. já jenom udělám malou inzerci na zítřek. Bude tady host profesor Oskar Krejčí a budeme se bavit o geopolitické situaci ve světě a myslím si, že to bude velmi zajímavé, protože pan profesor Krejčí je jeden ze skutečných nejlepších politologů tady u nás. Takže to bude zítra od 19. hodin. Ode mne už je to taky dneska všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit zítra naslyšenou. Ode mne je to všechno, ať se vám další pořad ze studia Kladno líbí a ode mne dobrou noc.